Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji znovu ze studia Berlín Svobodného rádia. Máme krátce po 19. hodině a já ve vysílání vítám bezpečnostního analytika pana Jana Schneidera. Pane Schneider, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer. Tak, než se dostaneme k dnešním tématu, kterých mám tedy docela hodně připravených, tak já jenom zopakuji telefonní číslo do studia. Studio Berlín, telefon 734-807-379. Můžete posílat SMS dotazy a v druhé části pořadu, tak jak jste zvyklí, i potom volat k nám do studia. Tak, pane Schneidere, ještě jednou pěkný dobrý večer. Já jsem poslouchal před vlastně tím prvním mojím vysíláním, kde jsem měl zprávy, tak jeden váš rozhovor, který jste měl s paní Bobošíkovou, a ten rozhovor byl zhruba tak před 3 týdny. A vy jste tam řekl nebo avizoval, že se dějí velké změny v postoji Ukrajiny a v postoji Západu, co se týče toho konfliktu na Ukrajině. A já bych sem tím konfliktem na Ukrajině začal, protože to, co vy jste řekl právě před těmi 3 týdny, tak se naprosto děje. Ukrajina se totiž otevírá jednání o územním kompromisu s Ruskem, kdy je ochotna zahájit jednání o územním kompromisu v rámci dohody o klidu zbraní, tedy s Ruskou federací. No a nový ukrajinský ministr zahraničí Andrej Sybiha projednal s americkými partnery možná kompromisní řešení, což se vás potom zeptám, co by to mohlo být, a diplomaté uvádějí, že Ukrajina stále otevřeněji hovoří o možných ústupcích pro dosažení trvalé mírové dohody, což bylo dříve považováno za absolutní tabu. I český prezident Petr Pavel připustil možnost částečného postoupení ukrajinského území Rusku a zdůraznil, že ani jedna strana nemůže ale očekávat dosažení svých maximálních cílů. A na závěr zajímavý je průzkum, který na Ukrajině proběhl, protože ten mezi obyvatelstvem ukázal, že 57% Ukrajinců, tedy nadpoloviční většina, již podporuje zapojení do mírových jednání s Moskvou, což je teda výrazný nárůst, protože minulý rok to bylo pouze 33%. Pane Schneidere, jak se teda ta situace mění, jak se vyvíjí a co můžeme od ní nadále teďkon očekávat? To je strašně složitá otázka, dlouhá. Já se zkusím. A taky navíc, víte, první obětí každé války je pravda, takže my musíme tak nějak odezírat nebo odpočítávat od toho, co zní, prostě spoustu balastu a zkusit najít nějaké pevné záchytné body. Myslím si, že ten závěr bude takový v podstatě, jako naplánovali ty Rusové, s tím, že budou možná se nebránit tomu pojetí, že chtěli zachvátit celou Ukrajinu a teďka s hanbou ovládnou jenom ty 4, jak se to jmenuje, ty oblasti. Oblasti. Ano. Jo. Podle mého soudu jejich cílem nikdy nebylo zabránit, okupovat celou Ukrajinu, protože nejsou blázni. Mají v živé paměti ještě Afghánistán, mají v živé paměti nejenom, jak tam dopadli oni, ale i jak tam dopadl Západ. A to je v podstatě taková, dalo by se říct, primitivní země. Vědějí, že jak dopadli v Iráku, kde bylo řečeno, že partizánský odboj nebo tohle není možný. Nakonec se ukázalo, že možný je a že tam vlastně utrpěli hrozné porážky, takže ono někde udělat rozbroje, destabilizovat nějakou krajinu a okupovat ji je strašný rozdíl. Tady v tom já se vždycky odkazuju na toho geopolitika George Friedmana a na jeho knížku Příštích 100 let, kdy on tam k mé hrůze
potvrdil to, co nám říkali za minulého režimu, že Spojené státy vyváží destabilizaci. Čili na rozdíl třeba od Velké Británie, která okupovala Indii, kolonizovala, tak Spojené státy si s tímto nedělají vůbec hlavu. Čili pro ně v rámci dosažení strategických záměrů je zcela přijatelné takticky prohrát nějaký války, nechat se tam vyprášit, ale jejich skutečným záměrem je tu oblast destabilizovat, aby tam nemohl vzniknout jim protivný hegemon místní. Aha. A to je celý. To je celý. Oni prostě skutečně to tam roztřískají a jdou pryč a jim to úplně jedno, že se pak do toho Iráku stáhli všichni ty talibanci a islamisti a ta Al-Kaida tam vznikla potom teprve. To bylo vlastně jejich působením, že? Ale jim je to jedno, jako Břežinskýmu bylo jedno, co bude s těma mudžahidama, který vyzbrojí proti Sovětskému svazu. Oni skutečně přemýšlejí, jak při tom baseballu, že odpálejí míček a rozběhnou se a že se o něj porvou a co bude dál, prostě to je vůbec nezajímá. To je tragédie pro celý svět, prostě tato nedospělá americká, nedovzdělaná americká vrstva, která se prostě prodrala k vládě a moc těch alternativ jako tam není. Ten Trump s těma svýma náznakama vypadá mezi nimi má jako gigant, jako genius prostě, jo. Takže si myslím, že právě to směřuje k tomu, protože aby byla ta situace udržitelná potom, když se teda domluví na nějakým příměří, tak obě strany musí mít v podstatě možnost se trošku holedbat, že tomu druhému vyprášili kožich. Jo? Takže Ukrajinci budou říkat, ha, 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 chtěli jste celou Ukrajinu a máte jenom ty čtyři oblasti. Jo? Yes. Rusové budou chytře mlčet, budou dělat jako, že prostě budou si na nich muset, jako, že si na nich budou si zoubky, prostě tyhle ty budou furt víc takový silný řeči, ale bude to proto, že tíhle ti Ukrajinci, kteří s nima uzavřou to příměří, musí mít mezi svými lidmi nějaký kredit. Jo, čili nesmí to být vlastně ta poražená, vypráskaná vláda, prostě ty nebychové, nicotný, ale musí to být prostě takový jako hrdinové místní, že teda tu Ukrajinu statečně ubránili před tou ruskou agresí, která ve skutečnosti vůbec tak nebyla zamýšlená. To vám řekne každý kadet z prvního ročníku vojenské školy podle nasazených sil a prostředků prostě nikdy nemohlo jít o obsazení Ukrajiny a ten útok na Kyjev bylo prostě zřejmě jenom kvůli roztažení fronty a pak se tam stáhli na základě těch istanbulských jednání, že jo? Čili všechno to bylo trošku jinak a já si myslím, že v podstatě Rusové budou zase chytře mlčet, protože oni se naučili mlčet. Oni, když jim říkali, proč vlastně neřeknete, teď vy máte pravdu, proč to neřeknete, a oni říkají, no jo, ale všechna média jsou světová, jsou v rukou Západu a nám to není nic platný, když to řekneme, protože to nikdo neotiskne, nikdo to nezveřejní, tak budou chytře mlčet, budou říkat, jak teda dostali hrozně na frak, ale ve skutečnosti toho záměru oni dosáhnou, protože uchránějí to ruskojazyční obyvatelstvo, to bude dočasně okupováno, takže minimálně jako na příštích 20 let podle našich zkušeností, jak trvá dočasnost, budou mít zajištěno. Bude tam dosaženo, ta demilitarizace Ukrajiny, ta je jasná, tu denacifikaci, no tak to jim tam, to za ně provedou Poláci. Protože Poláci těm Ukrajincům toho Banderu a Šuchoviče nezapomenou, jo. Takže si myslím, že si Poláci nalezli prostě z deště pod okap, protože až se to tam uklidní, tak jim Poláci začnou tu historii jako zúčtovat, jo. Takže to se jim pak bude prostě stýskat po Vladimíru Vladimiroviči, jo, Ukrajincům. Protože ty Poláci v tomhle tom jsou jaksi velice aktivní a nezapomínají, což já jim vůbec nevyčítám, protože mají na co, bohužel mají na co vzpomínat. No a co se týče toho jihu, tak tam je možný, že Rusové doberou to území, to pobřeží Černého moře, to se nedá vyloučit a tím se dostávám k té mapě, kterou kdysi ukazoval nyníž neboštík Žirinovský,
což bylo strašně zajímavé, protože ono se to opravdu začíná podobat. On to odvinul od těch jazykových oblastí a ono to tak začne asi fungovat, že si možná Rumuni tam dole něco zaberou, možná něco Maďaři, a Poláci, Poláky z té západní Ukrajiny podle mě už nikdo nedostane. Oni tam přišli jako pomoc Zelenskýmu, aby mohl ty ušetřil síly a prostředky, aby je mohl vrhnout na tu ruskou frontu. Aha, a tím si odkryli týl a Poláci tam jim prostě pomáhají, ale už se jich nezbaví. Jo? A budou jim pomáhat, i když Ukrajinci nebudou chtít. Takže tohle. A poslední věc, to si myslím, že je strašně důležitý, že jim už všichni naznačujou, že na tu si můžou nechat ty sny jako zajít a v podstatě i ta Evropská unie ví, že by starostí se o Ukrajinu, že by teda strašně schudla v průměru, ale navíc zásadně budou proti Poláci z důvodu zemědělské politiky a podpory, protože kdyby měli pro Ukrajinu začít platit ty normy podpory zemědělství, no tak by Poláci spakali nad výdělkem, protože teďka mají obrovský podpory i Němci, i Francouzi, vlastně celá Evropa by, co se týče zemědělských podpor, těch dotací, by vlastně schudla, protože by to muselo jít na Ukrajinu. Takže to si prostě, to jim řekl, myslím, ten Sikorský jasně, že o tom si můžou nechat zdát, jo. Čili ani vstup do EU nebude. No a ta Ukrajina zůstane podle mě zanedbaná a spadne vlastně na krk Rusku, aby se o ní staralo. Takže ten, kdo ji vytáhne z brindy, bude Rusko, protože si taky nebude moc dovolit, aby mělo na svých hranicích rozpadlý stát, aby se tam stalo něco podobného jako v tom Iráku, aby se tam sjeli zločinci z celého světa a začali tam dělat bordel. To budou sice chtít Američani pokoušet ty Rusy a vázat furt jejich síly a prostředky na té západní hranici, ale já si myslím, že Rusové to asi prostě budou to muset zvládnout, protože budou to do toho muset investovat, protože to bude nejefektivnější a nejistější, jak se vyhnout dalším problémům. A z těch průzkumů, co říkáte, já jsem to taky někde zahlíd, nesmírně mě to překvapilo, protože jestli se nepletu, to měly být oficiální ukrajinský průzkum, je to ano, tak? Ano, ukrajinského statistického institutu. No, či to je neuvěřitelný, či to si můžeme asi tam možná pár procent ještě přidat, protože ty lidi se možná zdráhali se úplně vyjádřit, jo, protože donedávna vlastně kdo hovořil o příměří a o mírových rozhovorech, tak byl považován vlastně za zločince v Ukrajině. Jo. Čili ta podpora tomu bude veliká a já si myslím, že ten Západ tu Ukrajinu ztratil, ale ztratil, víte, já se obávám, že mu o Ukrajinu vlastně vůbec nikdy nešlo, že mu šlo akorát o to prostě štengrovat Rusy a snažit se je vysílit, ale ono to dopadlo tak jako vždycky, že ty Rusové, když jsou v trablech, tak najednou v sobě vygenerujou neskutečnou sílu a schopnosti a když to víte, že když na ně uvalili ty potravinové sankce, tak najednou se z Ruska stal, z obilního dovozce se stal čistý obilný exportér. Ano. A ta byla potvrzena na bostonský burze, čili nebyla to žádná propaganda. Že Rusové se chovají k té přírodě asi tak jako šetrně, bych řekl, že prostě nedělají víc, než musí. Jo. Na rozdíl od těch kapitalistů, takže tady prostě oni dostali těma, jako když vylezou ze sauny, že jo, těma metličkama se tam tak jako zprokrvili prostě těma sankcema a schopili se a já myslím, že zase prokázali prostě už po několikátý, že ten Západ prostě si může nechat zajít chuť na to rozparcelování Ruska. To je vlastně historie už 100 let stará, že jo, více jak 100 let. Když se prostě neustále o to pokoušejí, takže to je důležitý. Tady je ještě jeden strašně zajímavý moment, co se toho obkličování Ruska týče, a to je Mongolsko. Protože nedávno jsem objevil zprávu, že Mongolové odmítli americkou nabídku na výstavbu vojenských základen.
což je nějaký americký generál se vyjádřil, že by 10% jejich vojenských kapacit vázalo 40% ruských obranných kapacit. Čili z tohohle hlediska by to pro ně bylo jako velmi významný a potom taky by mohli trošku škodit, co se týče té hedvábné stezky, protože přes Mongolsko vede taky. No a to ty Mongolové velice moudře odmítli, čili to obklíčení Ruska se nedaří, protože to Mongolsko, si podívejte na tu mapu, to by byla jako naprosto zásadní část těch hranic a teď se jedná, když jsem zjistil, že tam, nedávno tam byl Putin, že jo, to jeho přijetí to bylo grandiozní, to, jako, to si nemusíme nic vykládat. A na druhou stranu jsem zjistil, že tam bylo spousta jako zajímavých návštěv politických z Ameriky, takže ty tlaky tam prostě byly, ale ty Mongolové odvaly. Takže ta geopolitická partie obklíčit Rusko ze všech stran, tak dál se prostě nějak nedaří, protože ten BRICS už se jako stabilizuje a lidi si dělají takový pojem trošku jako geopolitický pojem o tom, co se vlastně děje, protože ona ta globalizace mě, co se týče myšlenek, mě ta globalizace vůbec nevadí. Naopak, ty lidi začínají globálně přemýšlet a začínají si uvědomovat, o co vlastně v těch dějinách šlo a jde a o co asi půjde. A začínají se podle toho prostě lokálně jednat, což je přesný, protože globálně se jednat nemá. Ty síly, ty hegemonie a tohle, to doufám, že už přešlo, že ta polarita, že to je vlastně multipolární svět a má šanci se jako víc vyrovnávat, protože tady už nebude prostě ten světový četník, který by prostě zavelel a všichni by poslouchali. Takže na té Ukrajině se zřejmě ukázalo poměrně dost, jednak jak to Západ myslí prostě s tou pomocí, že vlastně využívá, že to, ale to všichni už o tom vědí, že to je vlastně ta, jak to říkají, proxy válka a že ty Ukrajinci jsou jenom kanonen futr a nakonec i ta Evropa to vidí a chová se podle toho, že vlastně odmítají těm Ukrajincům vydat muže v mobilizačním věku, což jsem velice ocenil, prostě, že ty lidi jsou skutečně, já si nedovedu představit, jako bejt Ukrajinec 30-40 let, prostě, co bych dělal, já bych prchal samozřejmě, že jo, jako za ty oligarchy nikdo bojovat nechce, jo, takže asi takhle to jsem se trošku teda rozkecal, omlouvám se, ale ne, to v pořádku. Je takový... To je dobře, pane Schneider, že jste se takhle rozpovídal, protože já krásně navážu dalšími, řekněme, tematickými otázkami, které na vás mám připravené. Ono totiž dneska vyšla velice zajímavá zpráva, která přímo navazuje na to, o čem vy mluvíte, a to ta, že německý kancléř Olaf Scholz zvažuje obnovení kontaktu s Vladimírem Putinem, kdy německý kancléř, teda Olaf Scholz, uvažuje přímo o telefonátu s ruským prezidentem Putinem, a to po téměř dvouleté odmlce. Telefonát by se mohl uskutečnit před listopadovým zasedáním G20 v Brazílii, ale zatím je to teda v jakési fázi plánování. No a Scholz by byl v tom případě prvním politickým lídrem země podporující Ukrajinu, který by právě obnovil přímý kontakt s Putinem, kdy poslední jednání proběhlo v prosinci 2022 a vysoká úroveň diplomatické komunikace mezi Západem jako takovým a Ruskem samozřejmě je na bodu mrazu, přičemž Biden, Macron a Johnson taktéž jednali s Putinem naposledy právě v roce 2022. A mě by zajímalo, jaký máte vlastně názor na tuhletu Scholzovu iniciativu, protože alespoň podle těch mediálních zpráv německých, a já teda čtu převážně německé zprávy,
tak Scholz byl od začátku takovej spíš jako zdrženlivej k nějakým obřím akcím. Například on se staví i proti tomu dodávání těch raket dlouhýho doletu na Ukrajinu a podobně. A najednou dneska přišla takováhle zpráva, že dokonce by i s Putinem sám mluvil, co se teda dá očekávat a proč před tím zasedáním G20 v Brazílii. No, to je celkem, řekl bych, logický vývoj, protože já když si vzpomínám na strnulýho Scholze, který mu ten Biden řekl o tom Nord Streamu, že to prostě ukončej, když bude potřeba, jak ano. Tam vedle něj stál a šoupal podrážkama, tak si myslím, že to je pokoření, na který se hnedka tak nezapomíná. Jo. Oni ty Němci sice nemají tu sílu Spojených států, ale já myslím, že ten resentiment vůči Spojeným státům tam nabejvá, protože vlastně když oni od druhé světové války Německo neopustili, že jo? To Německo je neustále okupovaný západní. Ano, teda. Ano. Takže tohle to v podstatě by mohlo i docela nešikovně nahrávat takovým jako až těm velmi nahnědlým silám, což si myslím, že ten Scholz asi docela dobře odklání, protože vidí, že ta AfD a i ta Sonja Wagenknecht, že vlastně získávají body na velmi rozumných pozicích vůči Rusku, takže on jim trošku sfoukává vítr z plachet. Na druhou stranu se spíš dá říct, že oni ho k tomu donutili, aby se začal chovat trošku chlapsky. Pak si myslím ještě další věc, že tady bude v podstatě přetlak teďka těch vyjednavačů, že si najednou, víte, u té diplomacie a před tou diplomací jsou v předpolí takhle ještě tajné služby a těch náznaků, že by se někdo nabízel za vyjednavače, že by to urovnal, bude čím dál tím víc viditelných. Těch neviditelných, myslím, je hodně. Protože z toho se bude odvíjet i taková výhodná nástupní pozice, až se to vůči Rusku oficiálně odblokuje. Takže spousta zemí bude chtít být vpředu a já doufám, že Macron bude úmyslně ponechán až opravdu vzadu za trest, ano, protože ano. Se choval opravdu jak dobytek. No i když na druhou stranu Rusové jsou šachisti, takže Bůh ví, jakou partii oni s nima hrajou, ale teďka mají prostě všechny trumfy v rukou oni. A Západ přichází a škemrá, protože ono bude stačit, když se zveřejní jenom to, jaké obchody ve skutečnosti probíhají. Jo. A kdo na tom vydělává? Spojené státy loni odebrali z Ruska nejvíc uranu snad za jeden rok v historii. Že jo. Takže ano. Prostě tohle, když by se ty lidi dověděli, kdyby si dali dvě a dvě dohromady, tak by prostě s těma vládami museli vyběhnout prostě okamžitě. Jo. No a pak je tam ještě jedna věc, co se týče toho Scholze, a to je ten Nord Stream, protože to konsorcium má domicil ve Švýcarsku. Takže oni, co se týče pojišťoven, ty pojistky samozřejmě, to pojištění bylo, že jo, to potrubí. Ano. A pojišťovny teďka krvácej. A já myslím, že Münchre asi nebude chybět mezi těma, to nechybí v žádných těch velkých pojistných záležitostech, takže ty pojišťovny se budou teďka rozhlížet vlastně, kdo za to může, že mají tak vysoký pojistný plnění. A bude to velký problém, právě je to německá pojišťovna, kdo ví, kdo všechno, kolik německých pojišťovacích subjektů je v tom angažovaných. A to bude veliká věc, že se začnou vlastně ty pojišťovny starat o to, kde se zahojit, na kom. Ano. Pojišťovny, tyhle ty silné pojišťovny, no, oni se tím moc nechlubějí, ale odborníci vědějí, že mají velice kvalitní vyšetřovací týmy. Policajti, když jdou ze služebního poměru, že už toho mají dost,
zpravodajci, analytici různí, tak často se dostávají do těchto speciálních vyšetřovacích týmů, speciálně pojistní podvody, že jo, ty policajti, kteří dělali hospodářskou kriminalitu, tak jsou velmi vítaný, protože znají ty metody a vědějí, jak se to vyvíjí, protože ty zločinci jsou nesmírně kreativní, takže to je takový neustálej souboj. No a tady je strašně zajímavá věc, jak se najednou začalo mluvit o tom, že tam byla nějaká ta polská jachta a že to vlastně udělali nějaký amatérský potápěči z Ukrajiny, což mně přijde samozřejmě jako blaf. Je možný, že ta jachta, tyhle ty lidi tam byli najatý, aby se tam producírovali nad tím místem, aby to satelity zachytili, aby to pak bylo na ně v případě potřeby možný hodit. Takže teďka to vlastně hodějí na tu Ukrajinu, že to vlastně Ukrajina udělala. Zelenskej o tom nevěděl, Zalužnej o tom věděl, ale kde je mu konec. Takže vlastně ta odpovědnost se rozplyne. Ta pojišťovna maximálně vznese svý nároky vůči Ukrajině, připojí se prostě k té frontě všech těch věřitelů, kteří budou chtít tu Ukrajinu roztrhat na cucky, prostě protože tam visí spousty peněz za ten válečný materiál a tohleto. Takže tady si myslím právě, že není dobře opomíjet vlastně ty pojišťovny, protože je vždycky důležitý sledovat stopu peněz. Ten Scholz chce zachránit svoji pozici, která se mu, já to teda koukám z dálky, ale zdá se mi, že se mu v tom Německu dost hroutí, že tam zprava a zleva prostě útočej velice dravý síly a je to hrozně zajímavý a konečně tak jako proč mu nevyprášit kožich malinko, že jo, ať chlápek ukáže, co umí, protože to byl podle mě jeden z nejnevýraznějších politiků v Evropě. Jo. Ano, ano. Takže mám pocit, že možná chytnul jaksi příležitost za uši a začal jednat, protože všechno ostatní jako nekonání by bylo horší. Jo. Tím pádem vlastně se to odkrývá, jak ta pozice Západu vůči Rusku se začíná hroutit způsobem a rychlostí jako neočekávanou. Jo? Asi tohle to mě přitom napadá právě, že takhle a objevují se i náznaky, že by to někdo ten Nord Stream chtěl obnovit, jestli se nepletu. Ano, ano. Tak rozhodně v Německu ho chce obnovit AFD. Ty chtějí úplně to vrátit zpátky, ty obchodní vztahy a dodávky surovin, tak jak to bylo. Ty se tím vůbec netají. A ten, kdo se proti tomu staví v Německu, tak je samozřejmě současná spolková vláda, kde je teda sociální demokraté, bohužel, odkud je i Scholz. A jsou tam hlavně zelení, kteří to bojkotují nejvíce. Mimochodem, díky tomuhle tomu stavu katastrofálnímu, ve kterém Německo se teď nachází, a teď myslím nejenom energetickým, ale celkově hospodářským, tak je možné, že do Vánoc tahle ta vláda už nevydrží a budou předčasné volby. Ale jsou to jenom zatím takové, řekněme, spekulace. No, tak to bych si přál i u nás. No, tak to myslím, že snad každý, že snad už dneska každý skoro. No, ale pane Schneider, když už jsme u toho Německa, mě by zajímal váš pohled na politickou situaci v Německu, v Rakousku a třeba i ve Francii v těch posledních volbách, které různě tak probíhají a probíhaly, tak se dostávají vysoké preference právě, řekněme, ty konzervativní strany, nebo jak se jim mainstreamově říká, tak ty pravicově radikální až extremistický. Jaký máte názor právě na velké posílení AFD v Německu, kde tam teď zválcovali tři spolkové země ve volbách, nebo FPO v Rakousku, nebo měla velké preference právě i Front National při těch volbách do Evropského parlamentu, Marine Le Pen ve Francii, a zejména, co říkáte na skutečnost, že hlavní základnu těchto stran tvoří
mladí lidé ve věku v průměru do 25 let. Je to možná něco, takový pozdvižení těch mladých lidí jako v tom 68. roce. Tam mám pocit taky, že jim prostě došla trpělivost s těma babralama, co tam sedí u moci. Takže navíc těch podnětů k tomu zvednout se z té pohodlnosti, přestat hrát počítačové hry a přestat si hrát prostě, já nevím, jestli nosit sukínku a kramflíčky nebo co, a konečně jako začít se zabývat reálným světem. Takže to prostě oni to k tomu nahráli, že ten stav blahobytu a furt to well-being a nějaký takovýhle, to je vlastně opium, že jo? To je místo toho, jak říkal Marx o náboženství, tak teďka to je prostě, to opium je v tom taková ta ideologie, jak, já nevím, jak to nazvat, je prostě ta progresivistická. Jo, ten woukismus. Ano, mě na tom trošku vadí, a nebo čekám prostě, kdy ty politici takhle povstavších okrajů, a teď mluvím o pravým i levým, kdy pochopí, že se potřebují spojit, jo, protože ta Sarah Wagenknecht a jí podobný u nás stačilo, myslím, že to bude podobně i jinde, že na té levici vzniká vlastně ta konzervativní levice. Jo. Podle mě mluvit o těchto z řetězu udržených liberálech a libertariánech, ty nemají z levici nic společného. Že jo. To je prostě úplně jiný fenomén. Ano. A ta levice, si myslím, že jí ta přiměřená ten konzervativismus, že jim sluší, že se začínají nacházet prostě trošku tak jako sebevědomně, já to tady sleduju, Petr Drulák prostě a spol a spolek Svatopluk jsou schopní, tam Michal Semín, že je pravicový katolík, a ano. Petr Drulák je nepokrytej levičák prostě a mají spolu spolek, ještě Ilonka Švihlíková, že je třetí ano. zakladatel, a učí se spolu mluvit, a já myslím, že tohleto učení se spolu mluvit na tom konzervativním základě je strašně důležitý. Já jsem velký kamarád s Petrem Štěpánkem z Trikolory, že on je spíš napravo, já jsem spíš nalevo, ale jsme oba dva jako shodu máme v tom, že jsme konzervativní. No a prostě oni nám tady to hřiště zdeformovali, ty progresivisti, a ty lidi zblbli úplně jinýma problémama, umělejma problémama, prostě nesmyslama, za kterýma ale samozřejmě stojí vždycky připravený nějaký podnikatelé, že jo, celý ten ano. Green Deal prostě to bylo připravený prostě pro někoho, že jo, někdo by se rád třeba přidal z nějakého naivismu a najednou zjistí, že je všude obsazeno, že je všude prostě o několik koňských dílech vzadu, protože nikdo tohleto forzíroval a vůbec jim nejde o nějakou přírodu. Jo? Vlastně to je obrovský biznis. No tyhle lidi to poznávají a začínají se, dokonce tam padají takový ty termíny jako třeba uměřenost a střídmost. Že ty lidi zjistí, že prostě vlastně čáru přes rozpočet těm energetickým kmotrům a šmejdům můžou taky udělat tím, že vlastně teď my nepotřebujeme až tolik té energie, protože se jí spousta plejtvá, a to je vlastně úplně nejlepší úspora, tam nejsou potřeba žádný ty povolenky, že najednou prostě, no jenomže oni vám to udělají tak, jako že ty firmy, co se zabývají vodohospodářstvím, když odebíráte méně vodu, tak vám ji zdražejí, že jo, aby si ano. přišli ano. taky na svý, jo. Takže to je prostě souboj na dlouhý lokte, ale tohle to, co říkáte o tom probuzení se vlastně těch konzervativních sil, já nevím, jestli to konzervativní je úplně správný slovo, protože to evokuje takovou nějakou brzdu a pohled do minulosti, a myslím, že to není, že to je takový zdravý pohled, selskej, usedlej, zdravý rozum prostě. Jo. Ano. Že tam nejsou žádný tyhle ty nesmysly vymýšlený, ale že ty lidi se zabývají prostě
zabývají se tím, co je podstatný, jo. A v tom lidském životě, nebo to, co se tady odehrává, všechny ty služby, co se prodávají, prostě to je nesmysl na nesmysl. A do toho prostě jde ještě ten eskalace těch digitálních technik, digitálních kamer, pospojování databází, prostě digitálního sledování. Opravdu je potřeba se vážně zamyslet nad tím, kam tyhle ty progresivisti to ženou. A mně se třeba líbí tady Jindra Reichl s tím protože on byl první schopen říct několik krátkých vět, například o ústavním zakotvení, zachování koruny, ústavní zakotvení práva platit v hotovosti, ústavní zakotvení práva být offline, to znamená vyřizovat si na úřadech své věci osobní návštěvou. Jo. Já myslím, při této nezaměstnanosti, že by na těch úřadech mohlo být mnoho odborných asistentů, který by čekali na ty babičky a dědečky a provedli by je tím úřadem a pomohli by jim to všechno vyřídit. A bylo by to i ten lidský vztah, že jo, tady ta digitální pakultura prostě ty lidi atomizuje. Já myslím, že ty lidi potřebují se jako potkávat, potřebují si pohlídnout do očí, jo, ne do obrazovky. Takže víte, mě to připomíná, v těch 70. 80. letech jsme chodili na ty bytové semináře a já jsem tam měl mezi svými učiteli takový slovutní postavy jako pan profesor Milan Machovec a Egon Bondy a starozákonník Milan Balabán, kteří vedli spolu ve třech takový seminář. A my jsme často mlčeli a poslouchali, jak oni tři spolu diskutují. A tam právě, co mě utkvělo v paměti, bylo, že indikovali nástup nebo příchod nové osové doby. To jsem vůbec nevěděl, co to je. Oni o tom mluvili, to byl termín Karla Jasperse o období zhruba, 500 let před naším letopočtem, 1000 až 500 let, kdy se v podstatě vystoupili starozákonní proroci, vystoupil Buddha, Laoce. Prostě po celém světě se cosi odehrávalo. Tenkrát to šlo pomalu, že jo, takže to, ten rozptyl časový byl velký, nicméně po celém světě se dalo vlastně zjistit, že ty lidi jsou nespokojení s korupcí, s nadvládou, prostě s úplatkářstvím, s arogancí moci a tak dál. A byli nuceni promyslet spoustu věcí úplně z gruntu. Jo. A o tohle to vlastně šlo. Oni říkali, toto je kumulování mnoha krizí, který nás vede. My jednotlivý krize umíme se z toho buď to vyřešit nebo vylhat, ale to jako umíme. Ale když jde souběh krizí, tak skutečně tady nastává ty lidi, kteří se tím zabývají, tak docházejí k tomu, že je potřeba to řešení založit mnohem hlouběji, než se zdálo. A tohle to bych viděl právě to oživení těchhletěch selským rozumem přemýšlejících stran bych viděl jako jeden z možných náznaků, že se cosi zásadního blíží. Já na to hned navážu zprávou tady od nás z České republiky, protože 28. září se v Hluboké nad Vltavou konala oslava 80. narozenin prezidenta Miloše Zemana, které se zúčastnili velmi významní politici nejenom z České republiky, ale i ze zahraničí. A já teda osobně jsem byl překvapen, kdo se tam všechno sjel. Oslava se konala ve stejný den jako druhé kolo senátních voleb, ve kterých zvítězil Andrej Babiš, a na oslavě byli přítomní politici jako Viktor Orbán, Robert Fico, polský prezident Andrzej Duda, kteří teda nejsou s fialovou vládou dvakrát nějak oblíbeni. No a oslava upozornila na prohru liberálních elit ve volbách, což bylo potvrzeno výsledky rakouských voleb, kde zvítězili tedy svobodní z FPO a média jako Gazeta, Vyborča, K,
kritizovala účast některých politiků, zejména tedy Andřeje Dudy, a označila je za přátelé Putina, nebo já jsem se taky dočetl na našem mainstreamu sjezd přátel Putina, což teda ale asi ukazuje na frustraci těch liberálních elit. Jak to vnímáte vy? A hlavně mě by zajímal teďkon váš pohled na tu střední Evropu nebo středovýchodní Evropu, protože podle toho, co my tady vidíme, ať už tedy jak dopadly volby do Evropského parlamentu a jaké frakce se tam vytvořily, teď mám na mysli tu Orbánovu frakci, ve které je i Babiš, právě i Kikl z FPO, ale právě i takovýhle akce, jako byla ta oslava těch narozenin u Miloše Zemana. Netvoří se tady politický silný protipol proti tomu nejen liberálnímu establishmentu, ale i třeba proti tomu té bruselské administrativě? No asi ano. Ta střední Evropa má vlastně tu historickou zkušenost a paměť trošku jinou. Víte, co je strašně zajímavý? Já hrozně mám rád vtipy a sbírám je a tak dál. Dokonce jsem vydal jednu takovou knížku vtipů, která se jmenuje Schneiderova sbírka vtipů na židovský způsob. Aha. Nejsou tam jenom židovský, protože jezuitský jsou stejně dobrý. A ta střední Evropa má, tady byl ten autor Thorberg, který napsal knížku Teta Jolešová, a tam jde o těch kavárnách pražských, vídeňských, budapešských. Ten humor byl velice přenosný, ale jenom v těchto dimenzích, protože když přijdete jinam, tak na vás koukají prostě skutečně ten středoevropský smysl pro tu sebereflexi. Tady by se dalo říct, že rozumíme současně britskému a židovskému humoru, jo? Aha. Což je naprosto unikátní, a já myslím, že právě toto prohlubuje, víte, že kolik je tady odsaď slavných autorů, že jo? Co se tady všecko odehrálo, ale my to tak nějak neprodáváme na těch velkých scénách, jako v té Americe, prostě Balšoj teatr, to je taky takový trošku americký. My tady žijeme v takových menších poměrech a víc se, ale o to víc se chechtáme. Jo. A já si myslím, že tady prostě to je určitá taková tradice. Víte, jak byl Heidrich nešťastný z těch smějících se bestií? Ano. Prostě, že ono se to promítá prostě, aniž byste o tom mluvil, tak se to promítá do té politiky, do toho hospodského humoru. Mimochodem teď nádherná smršť, jo, těch vtipů, co se vyrojila, jo, politických. Takže něco tady prostě taková zvláštní stopa prostě v tom vzdělání, v tom chování lidí, v tom povědomí je. A já si myslím, že to právě jako poutá dohromady, že to je úplně logický, přirozený způsob. Mimochodem v tom píčtu, že byl, chyběl ten Fico. Ano. Teďka nevím, jestli tam byl Pellegrini taky. Ten tam byl taky. Byl. A byl tam srbský prezident Vučić. Ano, ano. Což je strašně zajímavý, a já si myslím právě, že to Srbsko, možná Slovinsko, by do té V4. S tím Polskem si nejsem opravdu jistý, protože Poláci si vždycky jeli vlastní politiku, a navíc ten Duda to teda schytal za tu návštěvu, že jo? Tomu to zhořklo v ústech, jak si ty pochutinky z té hluboký. Poláci jsou zvlášť, a já myslím na tom půdorysu bývalého Rakousko-Uherska, že by se ta Evropa prostě měla teďka, a ono to tak směřuje, že se dává dohromady a že by mohla být významným hráčem proti té západní Evropě, která je taková roztříštěná a trošku jako, já nevím, schoulostivělá a hodně naivní, že jo, my těch zkušeností asi máme trošku víc, takže pro mě tohle, ten vývoj je velmi nadějný. Já jsem velmi rád, velmi mě to potěšilo, byl jsem strašně rád, že tam byl třeba i Klaus, že, jo? Že tam byl Babiš. Ano. Prostě, že ty lidi se zase neučejí mluvit společně, ale dokonce to prezentují, že spolu mluví. Jo? Takže není důležitý ve všem
souhlasit, že jo, to je dokonce někdy dost protivný, že když někdo vám bude na všechno kejvat, tak se od něj nic nedovíte. Ano. Ale ta demokracie je podle mě inteligentní způsob řešení sporů a odlišných zájmů. Že jo? S tím se musíme naučit žít. Jo? A ty spory řešit prostě a že ustoupit nebo udělat kompromis není žádná prohra. Jo? Prostě žijem tady na jedné hromádce a musíme se to naučit a naštěstí prostě ten světový četník zdá se, jakoby nad tou střední Evropou, dáme-li se dohromady, podaří-li se nám tady ty volby trošku lepším způsobem udělat, kdo ví, jak to bude prostě s tím Babišem, s kým to dá dohromady, jo, ale ano. Ta naděje tady je velká, Fiala mi dělá radost, prostě každým dnem ty jeho kroky jsou naprosto neuvěřitelný, prostě to hejte, ten Fiala, kdyby Putin tady měl agenta, tak větší destrukci tady neudělá, jo, to prostě, jasně. I kdyby chtěl, jo, takže to myslím, jako ten Fiala pracuje, sám Fiala pracuje ve prospěch Putina, by se to dalo říct, jo, takhle, jo, čili ano. Tyhle ty jejich nadávky, to mě připomíná tu pochartovní dobu, prostě, kdy na nás měli jako vlastizrádci a otcovrahové a narkomani a já nevím co, prostě jo, nemohli nám přijít na jméno, tak přesně v této zoufalé situaci bez jakýchkoliv argumentů, jenom prostě s hrozným vztekem a taky s frustrací, protože oni jsou placený zvenku a někdo za ty peníze prostě chce odvíst nějaký výkon a oni hanebně selhávají. Takže se jim prostě ty vyhlídky velice hroutí na ty lukulský příjmy, co doteďka měli z toho západu. Mm-hmm. Mimochodem, tady je potřeba zase znovu a znovu opakovat, že je potřeba urychleně pracovat na tom, aby co nejdřív byl přijat ten zákon FARA, ten americký, že jo, ne ten ruský, přestože jsou stejní. My musíme vždycky říkat, že chceme ten krásný americký a ne ten hnusný ruský. Maďarsko ho připravují, na Slovensko ho připravují, v Izraeli už ho mají. Teďka nevím, jako to není, jo, a v té Gruzii byl kolem toho hrozný kolotoč a naštěstí to tam zvládli. Prostě udělat transparentní toky peněz, panáčkové, přihlašte se a jestliže jste v nájmu cizích sil, tak prostě do těch škol jako opravdu nepůjdou. A ty věci prostě se začnou, já myslím, řešit samotný, protože je potřeba najít ten neuralgický bod a já si myslím, že to jsou ty peníze prostě pro ty různý, nejenom neziskovky, ale i různý politiky a další hybatele prostě na té politické scéně, včetně médií. Mm-hmm, zcela jistě. Pane Schneider, jestli dovolíte, tak já mám přesně tady na to ještě jeden dotaz, protože úplně přesně do toho zapadá. Ve Spojených státech amerických totiž teďkon je tam takový trošku malej skandál, malej velkej, a to týká se obav z ovlivňování voleb Sorosovým mediálním impériem. George Soros totiž získal více než 200 rozhlasových stanic. Americká federální komise pro komunikaci FCC schválila Sorosův nákup těsně právě teď před prezidentskými volbami, což se stalo díky většinovému hlasování demokratů v té komisi FCC. A tyto rozhlasové stanice mají dosah k více než 165 milionům Američanů. A většina z nich patří společnosti Audacy, která je teda na americkém rozhlasovém trhu velice velká. No a rozhodnutí o této akvizici právě vyvolává docela dost velký obavy z politických motivů, protože Soros má silné vazby na liberální organizace a samozřejmě politické dary. A Soros požádal o výjimku z pravidel FCC, která omezují zahraniční vlastnictví mediálních společností v USA na 25%, čímž se vyhnul komplexnímu prověřování národní bezpečnosti.
a republikánský komisař FCC Brandon Carr a kongresman Chip Roy vyjádřili teda velké obavy týkající se urychleného schválení této akvizice a jeho potenciálních dlouhodobých důsledků pro mediální prostředí, protože Sorosovo vlastnictví by mohlo ovlivnit samozřejmě obsah a politickou vyváženost právě konzervativních talk show v celé té síti Audacy. No a zastánci této akvizice potom argumentují tím, že to je legitimní obchodní transakce a tak dále a tak dále. Jak teda mám v povědomí George Soroše, tak ten dost ovlivňoval politiku i tady, dokonce Prima o tom natočila, tuším, že Prima to byla reportáž a hlavně matně si nějak vybavuju, že jeho Open Society Foundation, to fungování u nás bylo nepřímo snad zakázáno úplně, ale nějak hodně omezeno, přesně si to už nevybavím, protože je to pár let dozadu. Tyhle ty rádoby filantropy považuji za docela dost velký, teď to řeknu nadneseně, národní ohrožení. Co vy na to říkáte? No, z toho, co říkáte, já jsem zděšen, protože tyhle ty komise, vy jste říkal FCC? Ano. Co to je zkrátka? Čeho to je zkrátka? To je Federální komise pro komunikace. Americká. Communication Committee. Mm-hmm. To si najdu právě, to mě zajímá, protože to je úplně v rozporu jako se vším, co vlastně ta Amerika hlásá, ale je to v souladu s tím, s tou globalizací, kdy vlastně se umenšuje ta role států, což ty pravičáci jako strašně mají rádi, že ty státy mají menší moc, jako v lečem se to dá pochopit, ale ten důsledek je ještě horší, že tam pak vlastně hrajou takovýhle globální hráči, kteří jsou naprosto nepostižitelní a disponují takovou finanční silou, že vlastně ty státy se jim bojí postavit, jo, v arbitrážích. Takže tohle to jako tady vzniká skutečně nějaký monstrum, který v té Americe by asi mělo být přiškrceno a moc se to nepovedlo. Což teďka teda jako trošičku se stahují mraky nad tím Trumpem, jo? Protože oni jsou úplně teda strachy bez sebe a tohle to je pro ně jako poslední bitva spála. Ano. Protože oni mají z něj velikou hrůzu. Tak já se na to podívám, ale ještě jsem se chtěl vrátit k tomu, k tý hluboký, jo. Určitě. Já mě, jestli jste to zaznamenal, ale tady jakýsi režisér, Hřebejk se jmenuje, jo. Ano, ano, viděl jsem tak ten tweet. Ten se vyjádřil, že jsme to tam měli nějak vybombardovat, jo. Ano. Já to přesně teďka nemám v hlavě, ale vzhledem k tomu, že tam byly hlavy několika států, tak já očekávám diplomatický demarše a tlak na to, aby ten člověk byl trestně stíhán, protože toto je přímo jako navádění prostě k násilí, k terorismu a nejde to jenom jako vnitropoliticky, ale je to prostě je to něco tak neuvěřitelně brutálního. Jo. Ty lidi si tady dovolují prostě po Foltýnovsku strašně moc, to mám pocit, že ty komunisti byli uměřenější. Opravdu tohle to překračuje jako všechny meze. Nevím, že by za minulýho režimu tady někdo vyzýval prostě k tomu, že by se měl bombardovat Bílej dům třeba. Jo. To si nespomínám, ale tadyhle prostě se sejde několik prezidentů a prostě nějaký šílenec prostě, jo, ono je to taky těma sítěma, že kdyby to řekl někde v hospodě, tak by maximálně dostal přes držku a byl by klid, jo, tady se to prostě rozběhlo, tady to dostalo křídla, ano. Ale toho chlapec si musí uvědomit, jako s čím si hraje, jo, takže tohle to je dost taková závažná věc a já bych strašně nerád, aby přešla, proto o tom taky chci napsat, aby se to dostalo v těch
monitorech na stůl státních zástupců, protože oni jsou povinni konat. Jo? Tam není potřeba dávat na něj trestní oznámení. Ten státní zástupce, když se to dočte, tak by měl prostě sám automaticky konat a především by to měl udělat jako ten nejvyšší prokurátor zvaný Mříž, že jo, on se mne Stříž, ale oni mu říkají Mříž. Takže ten by měl indikovat, že se doba změní a že za tuhle tu nečinnost prostě, já bych ho za některé ty věci, které nechal promlčet a nekonal, tak bych ho odstíhal, jo. Prostě já si myslím, že on se dopouští trestního činu, že prostě tady destruuje ten právní pořádek v této zemi. Někdo tamhle, jako ten blázen v těch Řeporích, že jo, nebo jiný Svok, jak vyzýval prostě k podříznutí prezidenta, tak ty si choděj a tadyhle Slávek Popelka, který bude mít kdy příští týden soud, jako souhlasit s ním nemusím, ale má pravdu v tom, že prostě ukrajinská vlajka na Národním divadlu prostě nemá co dělat, jo. Ano, já jsem byl u toho mimochodem, když se to stalo, no. Jo. Takže dobrý, tak jenom jsem chtěl, aby jsme nezapomněli na toho Řebejka. My na něj nezapomeneme, my se k němu vrátíme, pane Schneidere, po přestávce, protože teď si dáme 15-minutovou přestávku, tak jak je zvykem, je 8. hodina večer a za čtvrt hodiny já se budu moc těšit samozřejmě na vás, ale i na dotazy našich posluchačů. Takže já vás poprosím, neodhlašujte se mi od Skype a já se vám za 15 minut přihlásím. Prima. Prima, děkuju. Za okénko ti přilít vrabec, směle ho psá po parapetu, odolný je dešti větru, než za ním přilít vrabec. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Za dveře sedla si myška, malá tichá šedivá, jí, když se nikdo nedívá, tu k ní skočí liška. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Za lampou přilétla můra, za noci se nebojí, vždy slavnostně se ustrojí, nevšimla si netopíra. Když vás do prsou trefí střela, najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Až před zápraží došel tvůj milý, na stejnokroji, nikdy neporažen v boji, než mě obklíčili. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte.
lhali nám, lžou a lhát budou. Naše oči převázaly pozlacenou stuhou. Z jejich slov a skutků doslova mrazí. Z politiků a političek stali se vrazi. Otevřete oči, svět se jinak než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Pravda bolí, ale pravda za to stojí. Lhali nám, lžou a lhát budou. Naše ústa chtějí umlčet cenzurou. Vládní stranu i opozici jedna ruka řídí. A já mám čím dál tím víc místa na talíři. Otevřete oči, svět se jinak než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Myslet bolí, ale myslet to za to stojí. Lhali nám, lžou a lhát budou. Záleží jen na nás, jak dlouho tu ještě vládnout budou. Úchylnej svět kolem sebe dnes a denně šíří. Na hostinu pozvali ovce a vlky, pastýři. Otevřete oči, svět se jinak než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Pravda bolí, ale pravda za to stojí. Vzít je holý, přes prsty, přes záda, nakopat je všechny do prdelí. Sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. I tak se tomu všemu odevzdávám, je to jako ubohý vtip. Roztáhnout, křídla vzletnout. Říkají, jak máme žít. Díky vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi blít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu klid. Jejich biznis jsou naše těla, oklamali svůj lid. Roztáhnout, křídla vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený jdu spát, svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Bez viny a přesto vězněn, novodobý konzument, přichází nový svět, svět velkých změn, mocných jsem jen instrument. Roztáhnout, křídla vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Železné okovy přetnout, kdo chce lítat, nesmí se bát. Kdo chce žít, nesmí se bát. Mám
není jinaký. Dnes buďme ještě veselí na naší bílý posteli. Zítra co zítra, když pak ví, zítra si lehneme do rakví. Pod bílým stínem snů čeká na jaro malá víla. Dávno už je pryč poslední studený měsíc. Květy zavoní, první pusa pod jabloní. Dávno už je pryč na modré stuze velký klíč. Rozbitá kolena, ústa pevně zavřená. Dávno už je pryč váza plná slunečnic. Večerní nekonečný stín, svátky bez hostin. Dávno už je pryč v křoví zakopnutý míč, vůně koláče, slzy bez pláče. Dávno už je pryč nejdelší srpnový hic, plné sýpky obilí, tváře, které tu byly. Dávno už je pryč listí jako stohyskyt, pavučina ve vlasech, úsměv na tvých ratech. Dávno už je pryč podzim z kraje létavic, ostrý vítr zastudí, plné je osudí. Pálí mráz a jenom jedna slza zbyla, co v kámen se proměnila. Nezapomínej, byla jsi tu ty a byl jsem tu já. Nezapomínej, i když ta píseň doznívá. Nezapomínej, až vítr plameny uhasí. Nezapomínej, radost a smutek jsou jak počasí. Nezapomínej, kroky tě ne vždy k cíli dovedou. Nezapomínej, jak jsme se dávali pod modrou oblohou. Nezapomínej, jak jsem poprvé pohladil tvoji tvář. Nezapomínej, že nikdo z nás nenosí svatozář. Nad hlavou, i když hvězdy vyhasnou, jejich světlo tisíc let svítí dál. Oblohou nejdelší nocí prolétnou. Je to čas, aby si každý něco přál. Nezapomínej, obrazy jednou vyblednou. Nezapomínej, až zrnka prachu dopadnou. Nezapomínej, srdce mé, dokud budeš být. Nezapomínej, v písni spolu budeme žít. Nad hlavou,
zhasnou, jejich světla tisíc let mízí k nám. Oblohou nejdelší nocí prolétnou, je to požehnaný čas, kdy nikdo není sám. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já opět ve vysílání vítám bezpečnostního analytika pana Jana Schneidera. Pane Schneidere, dobrý večer, ještě jednou slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Tak je to skvělý. Já jen zopakuji telefonní číslo do studia 734 807 379. Tak můžete posílat SMSky a můžete i volat na toto telefonní číslo. A než se dostaneme ale k těm dotazům našich posluchačů, tak já se vrátím k tomu, co vlastně tématu, kterým my jsme skončili tu první část, a to byl výrok pana Hřebejka. Já nechci mluvit jenom o něm, já bych rád ještě prodiskutoval s váma, pane Schneidere, část, velkou část té naší kulturní fronty, můžu-li to tak nazvat, protože to, co se dělo poslední dny, tak mi tak zase vyrazilo dech, teda docela i mě. Já jsem si dohledal ten výrok, který Jan Hřebejk napsal na X, na sociální síť X. Já to odcituji. Propásli jsme možnost vybombardovat hotel Štekl, netvařme se proto překvapeně, až to vezmou v závorce v Evropě do ruky. Bylo to zveřejněno ve 21:28:30, ale ten originální nebo původní tweet tak už byl odstraněn. Ale po internetu nebo po té sociální síti X stále běhá právě screenshot, ten ofocený tweet, a toto bylo jeho přesné znění. Nicméně toto není jediný výrok nebo jediný takovej výstup. Ona se udála totiž ještě jedna věc, a to předávání stříbrných medailí předsedou Senátu Milošem Vystrčilem. No a jednu z těch medailí převzal i herec Ivan Trojan, kde teda na mě ten jeho projev působil jako dojemná politická agitka. A jenom stručně, tedy herec Ivan Trojan obdržel stříbrnou medaili předsedy Senátu Miloše Vystrčila za svůj přístup k talentu. A ve svém projevu upozornil na důležitost nezávislé žurnalistiky a umělecké svobody. Nicméně nezmínil, jak si podle teda toho, aspoň mýho názoru, servilitu umělců vůči politickému režimu. Dále v projevu upozornil, že společnost může být nemocná, a zdůraznil důležitost zájmu o druhé jako prevenci zla. Varoval před návratem k diktátorským praktikám, čímž narážel na Fica a Orbána, a varoval před politiky právě jako Fico a Orbán a vyjádřil obavy o ochranu umělecké svobody, zejména v kontextu stávkové pohotovosti slovenských umělců, a dále ocenil podporu české vlády Ukrajině v konfliktu s Ruskem a vyzdvihl statečný odpor Kyjeva. A jenom pro doplnění, tak například on tady hodně kritizoval, že se vyhazují na Slovensku ředitelé galérií a novináři, že jsou propouštěni, tak jenom pro srovnání. Slovenská ministryně kultury Martina Šimkovičová nechala odvolat z funkce šéfku Slovenské národní galerie Alexandru Kusou, a to kvůli nezdařené rekonstrukci budovy za víc než 80 milionů eur, kdy ten projekt na tu rekonstrukci dělal otec
právě paní Alexandry Kuse. No a problém je po té rekonstrukci nyní v tom, že do budovy na mnoha místech zatéká, že je budova podmáčená, a protože se do ní dostává i spodní voda z Dunaje. Mně to připomíná tak trošičku právě takový ty politický agitky těch umělců z té doby normalizace a ještě i z té doby předtím. Já nevím, jak tohle to na vás působí a proč to vůbec ty umělci dělají. Já tohle prostě nechápu. Čím menší umělec, tak tím se asi musí víc starat prostě o svý živobytí. Mě napadlo, že budou-li někteří slovenští umělci stávkovat, umění tím neutrpí, bych řekl. Jo? Ano. Takže vzpomínám si, vidíte se ten Trojan. Petr Drulák, myslím, tento týden zrovna se toho tématu taky dotknul a mluvil tam o Svěrákovi. Velice se vyznal prostě k tomu, jak se mu líbily i ty Svěrákovi věci, které dělal za minulého režimu. Ano. A tak nějak došel k tomu, že prostě ty lidi by se měli držet svého kopyta. Já se přiznám, když byla v radě ÚSTRu Petruška Šustrová, se kterou jsem neměl jako naprosto všechny identický názory, to určitě ne, ale ona v tom, do toho ÚSTRu vnesla trošku selského rozumu a méně ideologie a ten vetchý na nějaký veřejný schůzi na ní začal povykovat, jakože měl černý brejle na očích a začal na Petrušku, která seděla v 70. letech, byla to politická vězeňkyně, tak na ní začal povykovat, že doufám, že aspoň 25. únor necháte 25. únorem, no úplně šíleně. Takže já jsem tehdy psal na českou pozici, tak jsem tam napsal takový článeček, kde jsem vypočítal jeho filmografii za minulýho režimu a že by takový člověk prostě měl šoupat podrážkama a s úctou chodit prostě kolem takových lidí jako Petruška a ne tady povykovat a někoho mistrovat. Pak taková srandovní věc, zanedlouho mi volal Luboš Zaorálek a říkal, já tady jsem u parlamentu, tady je lavička, tady Nova má takový pořad lavička pro dva a já jsem tady s Vetchým, jako máme tady něco povídat, nějaký politický komentáře a Vetchý není vůbec k usazení a chodí tady kolem lavičky a furt vykřikuje, já jsem prej normalizační herec a to bylo na základě toho mýho článku. Hlejte se, ten kluk by mě byl celkem lhostejnej, a dokonce bych řekl, že se mě občas líbil. Vím, že pan režisér Jiří Svoboda, kterého si velmi vážím, ho dával s oblibou do svých filmů, obsazoval, protože si ho jako herce cenil. Já tomu nerozumím, já jsem prostě like, ale nic jsem proti němu neměl, ale pro Boha, ať drží hubu. Ať ten Svěrák drží hubu, ať ten Trojan drží hubu. Prostě ať nás nemistrujou. My v tomhle tom jsme mnohem jaksi zkušenější než oni. My jsme byli na té druhé straně, oni si hráli, co dělali pro Pavla Landovského, co udělali pro Jana Třísku, co udělali pro všechny ty, kteří nemohli hrát nic. Hráli oni sami dobře. Dali národu aspoň, prostě ty věci nebyly špatný, jo. Já jsem na to tenkrát nekoukal, teď se na to občas koukám a zjišťuji, že je to mnohem lepší než současná produkce, jo. Ano. Ale prostě ať ty lidi neznají míru, oni mi někdo jim nakukal, že já nevím, když jsou talentovaní herci, takže by měli jako ty lidi poučovat a kárat a mravokárnit a já nevím co, prostě oni se úplně zbláznili, jo. Čili tohleto, já bych řekl, neberme to vážně, i když někomu to asi zkazí dojem z těch třeba Trojanových rolí, jo, nebo tak já se tomu prostě nemůžu vyhnout, jo, ten Fidlovačka, jak se jmenuje, ten mladý Hrušinský, no to je další prostě taková odporná bytost a jsou takový. Hlejte se, ta Jiřina Švorcová, když nám tenkrát jako opravdu teda vyprala žrádlo s tou antichartou, že ona to tam teda řekla vášnivě, ale hezky to řekla, jo, to bylo umělecky provedený, ale teda hrozně nám vynadala a hrozně nás jako potupila, tak to bylo v roce 77. A teď si představte, v roce 78 Ivanka Hiblerová
chartistka měla v rizikovém těhotenství nějaký problémy s ošetřením. A Miloš Rejchr, tehdejší mluvčí charty, dostal geniální nápad a napsal to ženě za pultem, Švorcový. A víte, co udělala Švorcová? Vzala auto, dojela do České Lípy a tak tam dořvala toho primáře, že to je v první řadě žena a pak je to třeba v odpůrce režimu. Ale v první řadě je to žena. A já jsem to před pár lety řekl na nějaký akci na Novotnýho Lávce a po přestávce za mnou přišel kluk a říkal, helejte se, já jsem z České Lípy a já tenhle příběh znám z domova, z vyprávění. Oni si to tam skutečně ty lidi povídají, jo. Pavel Landovský, kdyby mě to neřekl on, tak tomu nevěřím, jo. Ale Landák mi říkal, že za ním jednou přišla Švorcová a říkala, Pavle, uklid si doma. A on říkal, co ti je potom, jako jestli mám doma bordel nebo tak. A ona říká, ne, budou domovní prohlídky. A on říká, a to víš odkaď? A ona říkala, no to vím z ústředního výboru. Aha. Že si představte, prostě ta Švorcová byla už tehda, já jsem jako člověk s ní nemusel souhlasit, ale ona prostě byla tak jako z jednoho kusu a potom v listopadu kabát nepřevlíkla, ale v skupině Vysací zámek nahrála, a to jsem opravdu tomu nevěřil, myslím, že to byl záznam jako z předchozích let a ne, oni udělali takový pořad o té skupině, aby tam evokovali tu předchozí dobu, tak tam byla ta chvilka poezie, kde vystupovala Švorcová a tím svým hlasem tam prostě četla nějakou poezii, kde citovala slova jako tento skurvený režim nebo co, tak jsem si uvědomil, že to opravdu nemohlo být ze starých dob. A ona si tam prostě takhle jako sama ze sebe, sama sebe umístila do té minulosti, jako trošku bych řekl, že si ze sebe udělala legraci. Já na tou osobou, já jsem ji jako upřímně neměl rád a po těch letech prostě na tou osobou stojím jako ve velkém zamyšlení, protože prostě byla mnohem zajímavější než tyhle ty nuly, který prostě ze sebe dělají něco. Bohužel teda jsou tam mezi nima herci, který umějí, že jo? To je vždycky výhra toho režimu, když se jim podaří tyhle ty lidi zblbnout, ale on asi ten tlak prostě jako o ty fleky asi není jednoduchý se jako herec uživit a tyhle ty to prostě si vypomáhají tímhle způsobem. No. Je mi to hrozně líto. Řekl bych, že ty herci a ty, vůbec ty umělci mají udržovat jaksi mravní úroveň národa, ale jak si to vysvětlit, nebo jak to dělají, když takhle prostě zdravý urbiček a takhle se jako strapňujou. Jo. Nevidí si do huby, že jo, ten člověk jako, já nevím, jestli žije na té zemi, i když ona ta pražská bublina je opravdu tam má jako, to není bublina, to je obtažený hroší kůží, jo, prostě ty lidi ano. Opravdu jako by žili v jiném světě, no, ono je to vidět i podle těch volebních výsledků, že jo. Je to tak. Tak, pane Schneider, já tady mám dotaz a já, ale máme telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Halo, halo. Tak, asi se neslyšíme. Tak, halo, halo, slyšíme se? Tak, se neslyšíme, nevadí. Já tady přejdu na teďkon na SMSku, protože ta je velice zajímavá a asi se dotýká tématu, ke kterému já jsem se chtěl ještě dneska dostat. Dobrý večer, mám důvodné podezření, že bylo domluveno, že se nejaktuálnějšímu tématu vyhnete. To nemyslím vůbec zle, poslouchám vás snad ze všech nejraději, mám velkou schodu, ale vulgárně se tomu říká nutnost nebát se vyčistit z žrádlo padni komu padni, nic pod koberec. Zdravím a omlouvám se za otevřenost, což je dle mého podmínka budoucího. Petr S. Já nevím, jestli se to toho týká, ale já jsem chtěl s váma, pane Schneidere, ještě probrat tu závažnou událost, nebo ty události závažný na Blízkém východě. To znamená teďkon, co se děje v Izraeli, který plánuje po raketovém útoku masivní protiútok na Irán. Ten tedy plánuje tento útok, který by zahrnoval přibližně 200, jo,
ten, který zahrnoval přibližně 200 balistických raket, to je ten iránský útok. A Izrael dále varoval iránský režim, že jakýkoliv útok povede k vojenskému úderu na iránský jaderný program a ekonomicky důležitá zařízení. Teherán již v minulosti vypálil více než 300 dronů a raket na Izrael, ale většina byla zachycena. No a Izrael zvažuje útoky na iránská ropná zařízení a jaderný zbrojní program jako hlavní cíle. Francie a Británie pomohly Izraeli v obraně před iránskými útoky, zapojili se také USA a Jordánsko. A Izrael již vede válku na více frontách, především proti Hamásu a Hizbaláhu, a plánuje odpovědět, kterou USA považují za legitimní. Izraelská armáda plánuje odvetu proti Hizbaláhu a již začala pozemní operace na jihu Libanonu, kdy pokračuje v raketových úderech a vyzvala k evakuaci některých oblastí v Bejrutu. A podle libanonského ministerstva zdravotnictví zemřelo při izraelských útocích 55 lidí, přičemž není jasné, kolik z nich byli ozbrojenci a kolik civilisté. A já se vás chci zeptat, jaký potenciál má tento konflikt vyústit ve velký válečný konflikt? No, veliký, protože podle mě jednoznačnou snahou Bibiho zatáhnout, zaútočit na Irán a pověsit se na krk Spojeným státům při jakémkoliv zpětné reakci. Já to přirovnávám tomu šílenému Saakašvilimu, který v roce 2008 rozpoutal ten konflikt s Ruskem. Všichni, kteří tvrdí opak, lžou, protože i vyšetřovací tým Evropské komise pod vedením té diplomatky, jak ona se jmenovala, a teď si nespomenu, prostě v roce 2009 Evropská komise vydala zprávu, že ten konflikt začala Gruzie. Aha. Čili všichni, toto je stanovisko Evropské unie. Bylo to publikované i v češtině, prostě je to k nalezení. V roce 2009 takhle to bylo. Ten Saakašvili přes varování amerického velvyslance tohle to udělal a pak, když začal dostávat přes držku, tak prostě s pláčem se vrhnul Američanům kolem krku, zachraňte mě. Oni se na něj vykašlali, podobně jako v roce 56 v Maďarsku, že jo, vyprovokovali povstání a když si Maďaři mysleli, že jim přijdou na pomoc, prostě tak je v tom nechali bejt. Takže ten Bibi Netanyahu bojuje o svoji politickou budoucnost nebo vůbec o svoji svobodu, protože by ho čekalo trestní řízení. A aha, je to šílená věc, kdy prostě ambice jednoho člověka táhnou stát do pekla prostě, jo. Toto je, ta eskalace je podle mě prostě něco hroznýho, neopodstatněného. Ta cesta k řešení problémů vede úplně jinudy, ale víte, ono je to něco jako to NATO. NATO má ve své zakládající listině, to je Washingtonská smlouva, v prvním článku jediný závazek. Uchovávat, urovnávat všechny spory jednáním a vyvarovat se i jen hrozby silou. Jo. To je jediný závazek. Pan Miroslav Polorajch, náš diplomat a zpravodajec, to prostě marně furt opakoval znova a znova a ty politici ale to prostě neslyšejí. Oni porušujou základní ustanovení na to, kdy začínají válčit bez předchozího vyjednávání. Jo. To prostě je něco šíleného. Tady je něco podobného. Existuje dokument Gatekeepers, doporučuju, to je to k vidění na YouTube. Je to rozhovor se 6 bývalými řediteli Shin Bet, což je kontrarozvědka obdoba naší BISky. A to jsou skutečně jako chlapi ostrý a velmi ostrý. A všichni se shodují v tom, že prostě když to s těma Arabama nešlo po dobrým, tak prostě to použili sílu a když to nešlo silou, tak použili ještě větší sílu a všichni končejí tím, říkají, nezbývá nám, než s nima jednat, jo. A ten jeden dokonce říká, i kdyby nám měli jen nadávat.
mezi nimi je i generál Ami Ayalon, jehož knížka Střelba nebo palba do vlastních řad tady vyšla prostě o tom, a on to byl opravdu jestřáb veliký a pak začal jednat prostě s těma Palestincema a mluvil o tom, že ano, já když mluvím o míru s Palestinci, hrozí mi pár facek, poplivání, prostě nadávky, ovšem ty Palestinci, kteří jednají o míru s Izraelci, tak těm hrozí prostě smrt, jo, mezi svými. Ti to mají mnohem horší. Čili ona, ta situace je tam prostě vypjatá, ty kořeny jsou, jak říká Hynek Moníček, to je nejdelší konflikt, který trvá 5000 let. Je to tam opravdu hrozný a já jsem právě zoufalý z té reakce. Víte, toho 7. října nastala ta skutečně bestiální, ten bestiální útok, to jako o tom si nebudem nic zastírat. Kdyby Izraelci došli, vytlačili ty ozbrojence k hranicím Gazy a nechali je tam bejt a nevstoupili do té Gazy, tak tenkrát byla Saudská Arábie a vůbec arabský svět na Hamas tak rozezlený, že by je zlikvidovali sami. Izrael by dosáhl svého, aniž by se dopustil prostě čehokoliv. Všechno by to šlo na hlavu Arabů, protože oni by s nima tvrdě zametli. Jenomže to by nemohl připustit, protože on si potřeboval připsat vlastní vítězství. Ano. Nechat se zatáhnout do konfliktu ve městě, všichni, kteří mají s bezpečností něco společného, vědí, že to je prostě naprosto sebevražední. Nehledě na tu palestinskou taktiku, že oni skutečně střílí prostě z těch škol, nemocnic a tak dál, a čím víc obětí, jako tím větší propaganda. Ty Izraelci tohleto všecko věděli a přesto do toho šli. Tomu já nerozumím, jsem z toho strašně nešťastný, a jak se eskaluje ten konflikt, prostě tak, hlejte, na jednu stranu se člověk nemůže divit, nemůžete nechat ostřelovat svý lidi jako do nekonečna, na druhou stranu prostě je potřeba tu odpověď udělat tak, jak protivník nečeká, ale Izrael reagoval přesně podle propočtů Hamasu, čili ta tradiční, jak se traduje, chytrost a tohleto, kde byla, nebyla. Prostě oni jednali naprosto tupě, se nechali vlákat do pasti a teďka jenom přidávají na síle, jako by nevěděli prostě, že ty Američani se na ně samozřejmě vykašlou, protože oni potřebují prostě tu ropu a Izrael žádnou ropu nemá. Jo? Čili ve výsledku prostě to dopadne hrozně a já z toho opravdu šťastný nejsem. A ještě je tady jedna věc. Víte, mě strašně vadí to, že brání Iránu v tom ve vývoji jaderní zbraně. Je pravda, že tenkrát ještě Ajatollah Chomejný dal fatvu na vývoj jaderní zbraně. Jo? A to oni do dneška dodržujou. Nicméně, když se rozhodnou jí vyvinout tu zbraň, tak jim to nepotrvá dlouho. Ne tak, jak straší Bibi Netanyahu, že to je za pár týdnů, to určitě ne, ale 2-3 roky a měli by jí. Druhá otázka je, kolik mají toho štěpného materiálu. Podle mě mají tak na 2-3 bomby, jo. Střely víc. Před pár lety to takhle bylo, prostě to jsme měli spočítaný. Možná už od té doby mají víc. Nicméně, Hanna Arendtová píše v knížce o násilí, cituje jednoho britského generála, který říká, podívejte se, tam, kde jsou jaderné zbraně, tam se neválčí. Podívejte se na Severní Koreu. Jak říkal Trump, ho nazýval raketákem, že jo, Kimeček vyvinul jadernou zbraň a má klid. Čili je možný, že kdyby ten Irán vyvinul jadernou zbraň, takže by to napětí na tom Blízkém východě naopak prostě kleslo. Protože Izrael by si neodvážil takhle provokovat s tou zvědomím své převahy, že on jaderný zbraně má. A jakým právem prostě jedna země brání druhý zemi pořídit si jaderný arzenál? No já nerozumím prostě. Jo?
ten jaderný klub prostě řekne, vy ostatní nesmíte mít zbraně a teďka my budeme tady vládnout světu, protože my jsme jaderný klub a kdo si bude chtít pořídit jadernou zbraň, tak toho roztřískáme. Jo. To je taky jako na úvahu, prostě na geopolitickou úvahu, jak je to vlastně na tom světě. Ale abych to zkrátil, prostě skutečně si myslím, že ta eskalace je velmi nebezpečná. Nicméně nemyslím si, že z toho něco vážného bude, ale mám takový pocit, že se Bibi Netanyahu jako dost škaredě přepočítal, byť to zase je to jako u té Ukrajiny, budou křičet, jak to všechno vyhráli, ale ve skutečnosti prostě se budou muset stáhnout a budou muset určitý věci uznat a o určitých věcech budou prostě muset začít jednat. Ano. Dobře, já vám moc krát děkuju tady za tuhle tu analýzu, protože ona je pro spoustu lidí i pro mě ta situace dost nepřehledná. My přeci jenom neznáme ty detaily té politiky, ať už je to Irán právě, nebo Izrael, nebo prostě ten Blízký východ je nám trošku vzdálenější. Tak dobře, můžete. Můžu ještě k tomu dodat, jsem hrozně nešťastný, jaký strašně silný slova ty lidi používají, jako čím méně toho ví, tak tím hrůznější slova, jako furt o nějaký genocidě a takovýto řeči. Víte, když francouzský parlament, Bůh ví proč, se snažil uzákonit, že Turci se dopustili vůči Arméncům genocidy, ano. Tak istanbulský arménský Turek, jmenoval se Hrant Dink, řekl, že politici se nemají cpát jako do historie a že jestli to Francie schválí ten zákon, tak on, Armén, pojede do Francie a popře tam, že to byla genocida. Ty lidi prostě furt mluví o genocidě, přitom v tom Izraeli, prostě v tom Knesetu sedějí arabský poslanci. A to tedy jako rozhodně není genocida, já to nechci omlouvat, jsou to masakry, hrůzný masakry. Ale prostě mě vadí to bezmyšlenkové eskalování, prostě už slovní eskalování. Jo. Ano. Ty lidi nejsou schopni uměřeně to zanalyzovat a přiměřeně se vyjádřit, aby popsali tu situaci a hrotí se to prostě na jednu stranu a na druhou stranu. Pravda je, že některé arabské učebnice mají přímo, ty děti učejí, že je potřeba prostě ty židy zahnat do moře, jo. Čili tam je to k té genocidě mnohem blíž, než tohleto, co dělají Izraelci, ale tím skutečně nechci obhajovat ty hrůzy, které se tam dějou, ani z jedné, ani z druhé strany jsem z toho hluboce nešťastný. Dobře, tak děkuji za doplnění. Nám tady teď zvoní teda telefon jeden za druhým. Já se vás nechtěl přerušovat. Takže vážení posluchači, vy, co jste se snažili dovolat, tak já vám nechám teď chviličku časový prostor, pár vteřin, tak snad se nám někdo dovolá, protože už by to mělo fungovat. Ano. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. No, dobrý večer. Tak, dobrý večer, slyšíme se, skvělý. No, já bych vás chtěl pozdravit, pane chytré, a pana, teď jsem zapomněl jméno. Schneider. Schneider. No, já bych měl takovou otázku, trošku mimo to, o čem se teďka bavíte. Já bych se chtěl zeptat, ty příští parlamentní volby, co budou za rok, tak mě by zajímalo, když jestli bude SPD kandidovat tadyhle v té trojkoalici, nebo třeba možná ještě s někým, tak budou muset získat přece, já nevím, nějakých těch 9 nebo 12%. Myslíte si, jako, že je to reálný, aby vůbec jako tohle to získali? Tak oni budou, pokud budou v té koalici, v té trojkoalici, tak jim bude stačit podle těch pravidel 5%. Protože to je ta hranice, no jasně. Aha, tak to jsem nevěděla, myslím, že to je víc. Ne, protože díky této hranici se dostaly i ty nevolitelný, v podstatě ne nevolitelný, ale ty strany, tuším, jako jestli to byly Piráti nebo TOP 09, nevím, jedna z nich byla, tuším, pod hranicí
5%, snad jenom 3% měli. A díky tomu, že šli v koalici, tak se dostali právě do vlády. Takže já myslím, že takhle to bude rozhodně i v těch následujících volbách. Já si nejsem jistý, ale já mám pocit, že tam si pro dvoukalici 7% a pro trojkalici, že tam je právě víc ještě. Jo. No. Že 5% je pro jednotlivou stranu, aby se vůbec dostala. Ale ten Rychetský to právě snížil, aby se tam ta trojkoalice a dvojkoalice dostali, ta donedávna pětikolka, a tam určitě bylo pro tu dvoukoalici 7%, jo. Aha. A teďka pro tu trojkoalici, jestli bylo 10, nejsem si jist. Ale posluchač má pravdu, že tam určitý nebezpečí je, ale já myslím, že SPD má poměrně dost hlasů teďka podle těch průzkumů a že by to mohlo, to je taková, řekl bych, konzervativní pravice, že ono je to na půdorysu toho AFD, takže by mohli mít jako dost dobrý výsledek, jo. Mm-hmm. Protože ne všichni voliči ANO jsou úplně spokojení s tím, co předvádějí, protože tam jsou někdy takový jako nevyspytatelný jevy u toho ANO. Je to spíš teda, ale to je u každý, že jo, jak mi říkají catch-all party, prostě taková ta středová strana. Takže tam si myslím, že na tom pravým jaksi konzervativním kraji je dost místa a to samý, ale i na tom levým konzervativním kraji, tak já si myslím, že tam stačilo a tam nevím, jak to udělají, jestli tam bude formou koalice, anebo jestli to bude prostě, kdyby to udělali na jednu politická strana, která by tam zařadila nestraníky, tak by pak šli, byli omezeni jenom těma 5%, jo. Takže s těma koalicema je to trošku složitější právě, no. Dobře, tak máme tady další telefonát, já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, snad už se teď slyšíme. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím dechberoucího pana Schneidera a skvělého Zdeňka Kytru do Svobodného radia. A chtěl jsem jenom upřesnit toho pana, co před chvilkou volat, tak pro dvojkoalici je to 8% a pro trojkoalici 3 strany 11%. Ale já jsem si chtěl pana Schneidera zeptat, jako on má neskutečný přehled, jestli ne, se ten Izrael se neobává, že se tam ti Arabi mezi sebou domluví a pak začne na ně lítat, jak to bude eskalovat, že se ti Arabi spolu spojí a začnou to na něho házet ze všech stran. Že to by potom mohlo pět a to nemusí mít ani jako jaderné zbraně a bude jim stačit, i když třeba spolem, myslím, že Irán už má určitě ty hypersonické zbraně a tak dále. Takže to je zpátky, takže velká ničivá síla. Takže jestli nemá z toho strach, že jak to bude eskalovat, že se to jako, že se všichni spojí ti dookola ty arabské státy a bude tam horko, jak se říká. A ještě druhá otázka, že jsem chtěl říct, perfektně zhodnotil ty šašky, ty herecké, a já si myslím, že to je jak ve školství. To je strašný úpadek toho herecký, bo to by si za bývalé hory, že by si to nerovili, tak takový taky jako ti herci tak jako nicky vlastně, tam byli kvalitní herci a dneska je herec spacky co druhý, jak se podívat, je herec a zpěvačka, nevím co, všechno muzika, ale to hraje dneska kde kdo, takže si myslím, že je zaštěž úpadek toho herectví. Díky za perfektní pořád, za odpovědi, zdravím všechny posluchače a hlavně pana Schneidera, přeju mu hlavně zdraví a jsem rád, že je na svém rádiu. A Zdeňku, tebe taky všechno nejlepší. Víte se. Díky, naslyšenou. No, co se týče těch Arabů, víte, ono, jako mluvit o tom, že se Arabové spojí, je opravdu sen. Arabové se nespojí, jo, a Izrael tomu pomáhá. Izrael od jak živa dělá takovou odlišnou politiku vůči různým arabským státům, hlavně, aby se nespojili proti němu. Nemusí toho dělat moc, protože ty Arabové v podstatě jsou takový, jako mají různý animozity i kmenový, to není jenom mezi státama. Vzpomeňte si v roce 48, když vlastně Izrael vznikl na základě rezoluce OSN z roku 47 z listopadu, tak vyhlásili v tom 14. květnu 48
samostatnost a to tež mohla udělat druhá strana, ten palestinský stát, ale oni se prostě nedohodli, protože tam různý vlivové skupiny mezi těma Arabama se prali o to, kdo bude mít vliv na těch palestinských územích. A tak volili jinou taktiku, prostě, že ten Izrael napadli místo toho, aby si vyhlásili ten svůj stát, stejně jako to udělali Izraelci. To si myslím, že byla naprosto zásadní chyba, ale v podstatě to asi ani nešlo, protože ty animozity mezi těma Arabama jsou takový, že je stačí opravdu šikovně přiživovat a ten Izrael prostě furt nějak kličkuje mezi tím. Jo. Otázka je, kdy ta míra naštvání překročí ty animozity a pak by to prostě pro ten Izrael nedopadlo dobře. Já ještě bych k tomu měl doplňující otázku, jestli dovolíte, pane Schneidere. Ta se týče Egypta, protože já jsem tam teďkon nedávno byl a já jsem se tedy z těch, nebo já si tu otázku nechám na za chvíli, já tady přijmu hovor posluchače dalšího. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro, slyšíte mě? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Tak mě slyšíte. Tak já vás zdravím, zdravím i pana Schneidera. A děkuju. Jenom těm umělcům jsem chtěla teda podotknout, že krásně vytřel zrak nebo jim vynadal Ricky Gervais v Americe na předávání Zlatý globu. Nevím, jestli jste to viděl v roce 2020, kdy vlastně řekl těm umělcům všem. On je teda takový umělec, on je komik britský. Tak jim ale řekl, že nejsou v pozici, aby jako veřejnost poučovali o čemkoliv, že žijou ve svých jako luxusních bublinách a nemají vůbec lidem co vykládat, když sami lítají tryskáčemi a tak, nebo tryskáči. A tak to bylo hezky. A potom jsem chtěla, jestli víte, nebo já jsem vás nestihla úplně od začátku, tak nevím, jestli jste o tom nemluvili, ale jestli víte o té kauze, která třeba teďka dost jako v Americe se probírá, o té kauze toho Didiho. Pav Didiho. A chtěla jsem se ptat, jestli se třeba nebojíte, nebo mě třeba se nelíbí, že se do toho snaží zatáhnout Trumpa, jakože pouští video, kde Trump vlastně říká, mluví tam s některými ženami a říká furt jako Pav Didi, to je dobrý chlap, že to je dobrý chlap, jako, a snaží se z těch žen vytáhnout a vlastně jako teďka se ho snaží jakoby do toho zatáhnout, že ten Trump se tam taky na těch večírkách jako pohyboval. Tak jestli se nebojíte, že mu to třeba ublíží, takže já se bojím, že mu to jako budou chtít toho Trumpa v tom vymáchat nějak, namočit do toho. A pak jsem ještě teda chtěla na pana Schneidera dotaz, že mně se třeba nelíbí, co ten Izrael dělá, a to sice proto, že ono se o tom moc ve zprávách nemluví, ale proč ten Izrael, jako když vždycky dole na lince, když jsou zprávy, třeba na CNN Prima News, tak tam věží, že Izrael ostřeloval území v Sýrii, nebo Izrael, myslím, ostřeloval kdysi nějakou ambasádu, jaká to byla iránská, nebo... A tak chci vědět, co vlastně vůbec ten Izrael furt proti té Sýrii má, chce jí zabrat území, nebo proč vlastně nedá Sýrii pokoj. Takže tady ty dva dotazy, jo, na pana Trumpa, jestli myslíte, že mu to uškodí, a na ten Izrael. Dobře, Tak jo. Tak budu ráda vás poslouchám, přeju pěkný večer a pana Schneidera znám, poslouchám ho i na jiných rádích, takže jasně. Zdravím vás oba dva. Tak jo. Nasledanou. Děkujeme, naslyšenou. Tak, pane Schneidere. No, abych řekl pravdu, co se týče toho amerického skandálu, nevím, nejsem v obraze. Můžete mi to trošku přiblížit? No, tam teďkon, ono už to trvá několik týdnů, tak já ho teda nesleduju, ale je to černošský, tuším, že zpěvák, Didi se mu říká, a on teď čelí skandálu, že po dobu několika let na nějakých party a takových věcech, že nutil ženy, aby prováděly nějaký sexuální orgie před hostama s placenýma prostitutama, pak jsou tam do toho zapojený i z jiných zpráv, dokonce, že tam měly být do toho zakomponovaný i nezletilí děti, že se tam toho zúčastnili celebrity a tak dále a tak dále. Rozmazává se to všude a gro toho všeho je to, že se zná
tenhle ten Didi, tak se zná jak s Trumpem, kde tuším, že v roce 2015 se nějak sešli nebo setkali a skutečně Trump tam prohlásil, že je to dobrý chlap a to, co říkala paní posluchačka, na druhé straně ale, nebo to bylo před rokem 2015 a v roce 2015 jsem Didi od Trumpa distancoval a v podstatě začal podporovat hodně ty demokraty a nějakých těch orgií se snad měl účastnit i Obama a prostě další vysoký politici v Americe. Ono těch zpráv je denodenně jsou mraky, protože v Americe je to opravdu velký skandál. Ale ještě jednu důležitou věc, alespoň co vím z Německa, tak řekněme ta opozice německá ve vysoké politice, tak se právě taky obává, že by tohle, tenhle skandál mohl toho Trumpa nějakým způsobem oslabit, tak jak o tom mluvila právě paní posluchačka. Tam je asi podstatný to, že kdo si to definoval, že v amerických volbách nehrají roli slova ani ideje, ale obrázky. Prostě to, co ten vjem, skutečně ten vjem bez to je tak, vjem je vlastně intelektuální výkon první signální soustavy, jako jestli je vám teplo, zima, nebo jestli ten člověk vypadá hezky. A to je tak asi celý. A z toho já mám děs, že toto je, toto rozhoduje americký volby. Jo. Jak ano. Ten člověk prostě vypadá, jak, na jakém obrázku je, co se o něm, jak se namatlá, jaký karikatury se o něm udělají. Je to opravdu šílený úpadek. Ta věc, já jsem četl teďka krásnou knížku, to je korespondence Milana Nápravníka s Karlem Kechrem, kde se tam právě dotýkají toho problému, že ten umývač nádobí se může stát prezidentem. Jo? A někdo to vykládá jako prostě úžasný rys absolutní demokracie v Americe a země, na mě z toho dejchá jako děs a hrůza. Jo? Že se kdokoliv může stát americkým prezidentem, skutečně kdokoliv, koho si ten deep state vybere a já tomu Trumpovi fandím už jenom z toho důvodu, že je nezvladatelný, neovladatelný. A v podstatě, že on těm Američanům dělá to, co Amerika dělá celému světu, jo. Takže, jak to říct slušným slovem, prostě je, no, tak jako poštívá, dejme tomu, jo. Ano. Takže tady si myslím bohužel teda, že je, oni to vědějí, oni to mají tyhle ty metody ovlivňování obyvatel, že jo, mají perfektně proštudovaný a nacvičený, takže on ten Trump může být zlatý, může mít nad hlavou svatozář, ale prostě když se rozhodnou ho mediálně vyřídit, tak jestli nemá protizbraně, jestli nemá na své straně prostě podobně šikovný lidi, tak to prohraje prostě a bude úplně jedno, co říká, jaký jsme do toho vkládali naděje, prostě ta Kamala, nevím, no to ona není vlastně nic, jo, ten Trump je osobnost, ona je jenom vlastně ten převodník prostě něčích přání, jo. Ano. Krásně jste to teďkom popsal, no, je to tak? Tak a ještě měla paní posluchačka ten druhý dotaz a ten se týkal Izraele, jaký zájmy má na Sýrii. No tam je ten Hezbollah, že jo, tam skutečně ta Sýrie je, nebo ještě hůř ten Libanon, je vlastně rozpadlej stát, ta Sýrie je mučený stát, tam je kde kdo. Oni mají, Izraelci si prostě neberou servítky, bohužel teda jejich kdysi, jejich velmi jemný umění cílit ty údery bez vedlejších následků vzali za svý, jejich zásahy teďka jsou velmi brutální s obrovským počtem těch vedlejších úmrtí, těch obětí, čili ztrácí to efektivitu a začíná se to obracet proti ním. Oni si osobují právo prostě takový tým aktivní obrany a
na tom západě je vidět prostě ten dvojí metr, protože když něco podobného udělají Rusové, že jo, tak je to ďábelská agrese a tady je to preemptivní obrana. Jo. Řekl bych, že z určitého hlediska Izrael a Rusko bylo v podobné pozici, že ty jejich lidi byli v nebezpečí, prostě byli ohroženi, byli systematicky provokovaní. Ruská reakce bych řekl, že takhle, on ten Putin měl na výběr ze dvou špatných kroků. Neútočit, to zkusili v roce 1941, stálo je to 26 milionů mrtvejch. Takže teďka zkusili tu druhou špatnou možnost. Jo? Nic jiného prostě dělat nemohl. No. Izraelci dělají něco podobného, ale řekl bych, že méně inteligentně, že tady je jako víc zlostí a emocí a hlavně řekl bych, že tam chybí ta šance trošku ustoupit, povolit, protože ten Netanyahu si to prostě už možná má pocit, že si to nemůže dovolit, prostě, že to buď a nebo, jo. Buď to prostě vyhrajou, anebo půjdou do pekla všichni. Jo. Takže tam to vidím jako docela, to je dost nebezpečný právě a je to zvýrazněný tím Bibim, protože ti generálové, kteří jsou ve výsluze emeritní špičky zpravodajský, tak ty všichni mluví mnohem opatrněji a v podstatě moje řešení by bylo v podstatě na podkladě toho, co říkal kdy zmíněný Miroslav Polreich. On zlobil mé izraelské přátele a říkal, já pro vás mám recept, jak udělat mír na Blízkém východě. Vykašlat se na vás, ale kompletně, aby se na vás celý svět vykašlal, protože vy jste už kolikrát dokázali se domluvit, ale nesmí tam být prostě ty vnější vlivy, nesmí tam být ty penězovody, prostě hicování, ta energetika, že Evropa a tohleto, kdyby to nechali na pokoji, oni už by se dohodli. Jo. Takže tohleto je bohužel prostě jenom sen, ale bylo by to velice praktický, protože já vím, že tam ty lidi si opravdu válku nepřejou prostě ani z jedné strany, ale jsou pár fanatiků, prostě to dokáže vybejkovat a 10 let budujete mírový jednání a pak do toho někdo hodí vidle a jste zase na začátku. Prostě je to hrozně složitý. Víte, je zajímavý, že když tam byly ty takzvané levicové vlády, který tam ta levice a pravice se liší ne ekonomicky, ale tím, jestli jednat s Palestinci nebo nejednat s Palestinci. Takže když tam byla levice, tak bylo mnohem víc teroristických útoků, než když přišla pravice s naprosto tvrdou reakcí. Takže jakoby té druhé straně prostě vyhovovala ta konfrontace a nikoli mírový jednání. O tom existuje literatura, pan Šlomo Ben Ami, mírové rány, válečné šrámy, nebo obráceně, vydalo to kdysi Argo, to je historik, byl to ministr pro bezpečnost. Velice zajímavá knížka o těch mírových rozhovorech v Oslu a tam to probírá prostě ze všech stran, ale ty víte, literatury o tom, jak se končí války, je strašně málo. Většina té váleční literatury je o tom, jak to začalo. Ale jak ukončit, inteligentně ukončit konflikt, aby to neobsahovalo už v sobě začátek novýho. On tam ten Šlomo Ben Ami píše, že když s tím Ehudem Barakem lítali do toho Osla, tak našli pouze dvě knížky na tohle téma. Jedno bylo o tom vídeňském kongresu 1815, a ten druhý byl o tom, jak končili Francouzi v Alžíru, jak se o tam tak stahovali. Jo? Čili v podstatě jediný dvě knížky, které mluvili o tom, jak inteligentně ukončit válku. Jo? Takže tohle to je náš velký dluh, prostě jako civilizační. Jo? Dobře, pane Schneider, my už přetahujeme, ale to vůbec nevadí. Já bych klidně s váma ještě hodinu povídal, ale už vás nebudu dál zdržovat. Pane Schneider, já vám chci moc poděkovat, že jste si udělal na vysílání čas, protože vím, že těch vysílání máte opravdu hodně.
Takže já vám moc děkuju ještě jednou a já si moc přeju, abyste byl v budoucnosti opět hostem na Svobodném rádiu, protože posluchači vás mají rádi. Já jsem tady vzal asi tak desetinu těch telefonátů, co tu byly. Ten telefon se v podstatě nezastavil, tak... Takže se moc omlouvám, že jsem se tak rozkecal. Ne, právě. Děkuji za trpělivost. My máme rádi, myslím, že můžu mluvit i za naše posluchače, když se, jak říkáte, rozkecáte, protože vy ty informace máte opravdu, opravdu naprosto perfektní. Pane Schneidere, děkuju vám moc krát za vysílání, přeju vám pěknou dobrou noc a já se vám zase nějak v budoucnu ozvu a pokud budete mít čas, tak se domluvíme na dalším vysílání, ano? Moc rád a zdravím všechny posluchače. Tak jo, děkuju. Mějte pěknou dobrou noc. Dobrou. Takže vážení a milí posluchači, to byl dnešní host, pan Jan Schneider, bezpečnostní analytik. Mně nezbývá, než se s vámi taktéž pro tuto chvíli rozloučit a popřát vám pěkný zbytek večera, pěknou dobrou noc a příjemný poslech dalších pořadů Svobodného rádia.